Já jsem Newbie Streams a sleduješ cestování na low budget, bro. Bez peněz do Alp nelez, by ti řekli. Ale já mám v píči a stejně tam lezu. To je hustý, jak je to jezero čistý, ne? Kráva řekla, na tenhle shit nejsem ready. Takže vyrážím do neznámé země v Evropě. Tam jsem ještě nebyl, tak třeba se mi tam zadaří. Auto na tom moc dobře není, svítí mi tady kontrolka motoru. Když jenom svítí, tak je to dobrý, ale když začne blikat, tak je to v píči. Tak vyšmílák. Jedu na večer, je 19:35, mám tam ještě hozený zimní čas. Tak snad to tak dopadne, no. Je to 5. země, kam jedu s tímhle autem. A už bych si přál prolomit to prokletí toho nezdaru, toho svinstva. Jsem zvědavej, mám tam práci jako kuchař, protože jsem vyučený kuchař, dlouho jsem se tomu nevěnoval, tak uvidíme, jestli to mám ještě v sobě. Svýho času jsem vařil jako dobrý věci docela, no. Tak uvidíme. A měl bych tam mít pokoj pro jednoho. Žádný se 2 nebo se 3 lidma, což na to já slyším po tom svinstvu, co jsem tady měl naposled, jste to viděli ty videa. Je začátek července, tohle video vyjde nejspíš někdy v září. Budu se snažit to trochu posunout dřív, mám tam nějaký videa, který musí být před tím. Mám to asi 500-600 kilometrů, tak strašně moc bych si to přál, aby už to vyšlo konečně, no. Abych se někde jako usadil a vydržel a byl trošku normální a mohl žít normální život a nemusel žít tady to svinstvo, protože už jsem z tohohle fakt unavený a věřím jako, že to vyjde, no. Ale tak co se má stát, se stejně stane, že jo, takže šmílák. Protože včera to auto docela stávkovalo, za 3 kilometry jsem musel 3krát zastavit, tak uvidíme, no. Zatím jsem dojel do našeho největšího a zároveň hlavního města a vypadá to v klidu. Dálce jsem viděl známý logo, musím koupit pojistky a nějaký píčoviny do auta, ještě tamhle. Tak máme kolik, za 10:08. No, jestli tam dojedu třeba do 6 do rána, tak to bude dobrý. Pojistky pro sichr. Nejlacenější motorový olej. A něco levného k jídlu a vodu a mažu. Výjimečně jsem si tady koupil. Mám tady klasickou vybavičku, tak asi na měsíc přežití. Když nepočítám jídlo, stan tady mám všechno. Aby toho nebylo málo, vole, tak já když potřebuju dolejt volej, tak se mi tady urvala ta páčka. Takže já vám dneska ukážu MacGyvera Newbie Streamse, jak já otvírám kapotu bez téhle páčky. Tady mám tohle kleště nebo hasák, nebo jak se to jmenuje. Ale a jak říká jeden nejmenovaný člověk, můžeš být blbej jak chceš, ale musíš si umět poradit. Já úplně nevím, jestli to natočím jednou rukou, to asi ne. Protože to lamkou se začíná trhat, ty vole, takže už mám omezený počet, kámo, otvírání kapoty. Prostě to tady také zandám, vole, a vytáhnu to, no, co ti jako mám říkat. Že mi to asi nepodaří natočit. A je to mrdnu pod to, hop. Je to, vole. To je vončo. Takže teď si můžu dolejt volej, vyměnit pojistky a mažu dál. Hej, ten motor mi přijde nějaký nakloněný hrozně. Jako možná bude problém tady ve vsání někde, no, nebo já nevím, ale hlavně hrozně horký za tu malou chvíli. Nic, doleju volej, pomodlím se 3krát, vyměním pojistku a budu se modlit, že mě to doveze na požadované místo. 1.2 haťapka, no. Hitlerův tajný projekt, haťapka, hovno to pojede. Říkej s tomu jak chceš, prostě je to 1.2 Fabie HTP benzín, vole.
Zkouška z autoškoly, kdybys náhodou nevěděl, olej se leje sem, motorový olej, tady se leje chladící kapalina, kdybys to náhodou nevěděl, jo. Tady máš brake fluid, to je brzdová kapalina, náhodou, kdybys nevěděl, tady to je baterka, jo, kdybys náhodou nevěděl, sem se leje ostřikovací kapalina a ještě by to někde měla být na posilovač řízení kapalina, ale to nevidím někde tady. No, jsou základní znalosti, že jo, tady si vyměníš žárovku, tady druhou a tak dál. Tak, ať je vole neznámá evropská země. Co je dobrý pro mě, je dobrý i pro moje auto. Trošku tam lípnu, kdybych potřeboval, v noci budou zase lítat komáři a dementi a mě to fakt nebaví. Takže, alles good. Jo, prostě mi to zůstalo v ruce, nevím, for no reason. To má asi omezenou životnost asi na 338 000 km, nebo proč. Whatever. Teďka potřebuji ještě jednu věc. Tady tu 20 potřebuji vyměnit za 15. Tam by měla být 15, protože jsem to teďka měnil s jedním týpkem a dali jsme tam špatnou pojistku, takže proto mi tam může taky házet kontrolku motoru. Tady by měly být jaký kleštičky, vole, kde jsou zasraný Ukrajinci, ty vole. Jsem dával jednomu Ukrajincovi auto a celý mi ho dojebal, ty vole. Nikdy nedávají Ukrajincovi auto, ty vole. Zvědav, jak to vytáhnu. Dobrý. 15 za 15. Je to 20, takže hopla. Tak. Kouknem se do plánku. Kam jsem dal ten dekl? Kouknem se do plánku, jestli to sedí. Ale můžeš být blbej, já to říkám už po druhý, ale musíš si umět poradit. Tím neříkám, že jsem blbej, ale musíš si prostě umět poradit své pomocí, no. 1, 2, 3, takže ještě se mi chybí 15, 1. To je světlo, to je asi dálka, potkávačka nebo obráceně, nevím. Ten drát jako nevím, proč to tam absolutně je, to zase byl nějaký Einstein, ty vole. Takže já potřebuju co? Tak, to by mělo být dobrý. A doufám, že mě to doveze tam, kam potřebuju, no. Tam je. Můžu mazat dál. Kouknu se ještě, jestli to funguje, tady to. Yes. Dobrý, světla. Kouknu na světla. Chrastí to, takže dobrý. Dálky, dobrý. Brzdový to nezjistím, protože tam nevidím. Ale asi by to mělo jít. Navždycky si pamatuj, že když jezdíš někam po Evropě, tak je nejlepší jet na večer. Já už jinak než na večer nejezdím, teda když jakoby mám na výběr, no. Když jako musím tam být přes den, tak jdu přes den, že jo. Ale na večer to je největší pohoda. Takže situace je taková, že jsem na rakousko-českých hranicích a tankuju poslední benzín, protože bude levnej, že jo, tady. Chci dojet někam ke slovensko-italsko-rakouským hranicím, jedu někam. Takže ten benzín budu potřebovat. Ještě budu muset platit dálniční známku rakouskou. A situace je taková, že mi auto padá do nouzového režimu. Bezdůvodně. Většinou, když stojím na volnoběh někde. To mi dělalo nejčastěji, teď už mi to dělá i za jízdy kolikrát, takže já jsem ujel asi 220 km jsem ujel zatím jako dobrý, no. Tak uvidíme, jak tohle dopadne. Budu muset přespat někde, nechat to auto odpočinout a ráno těch 300 km dojet do toho Rakouska. Mám jako celý den na cestu zítra, takže dobrý. Když jsem dotankoval za ty drobný nějak zbytek doplný, zbývá mi tady 317 km, jsem někde asi 3 km od hranic s Rakouskem.
Ani ne. Tady jsou hranice, takže takhle. Takže zítra 3 kg, tak snad to dám a dojedu tam, no, dneska. Už to nedávám, hele, auto to taky nedává. Ráno koupím rakouskou dálniční známku a mažu do Reichu, mažu do východní říše. Tak si a ráno, vole. Další noc v autě. Už mám natrénováno z Nizozemska, z Německa a z Belgie. Takže další země, kde budu chrápat v autě, je Česko a zítra nejspíš asi Rakousko. Fakt bomba, vole. Takže tady další den. Celou noc pršelo. Jsem se moc nevychrápal, je 8:30. Tak mážu do zbytku Rakouska. Snad to povede, no. Tak, jsem v Rakousku. Auto začíná testovat moji trpělivost. Docela často mi skáče do nouzového režimu, takže úplně nevím, jestli dojedu. Jestli jo, tak dojedu se strašnýma nervama. Ale už jsem jako za půlkou, tak už tam nějak musím dojet, no. Musím prostě, není jiná možnost prostě, než tam dojet. To je v píči, vole, kámo, ani jsem nevyjel ještě, pojď, nenechávej mě tady, ty vole. To je fakt, ty vole, já se tady z toho poseru, ty vole, fakt se z toho pojebu, ty vole. Co jsem kurva komu udělal? To je zase další test. Na tu naší malou rozkošnou zemi. Tohle před náma je Linec, přátelé. Rakousky neboli německy Linz. Viděl bych to na podobnou úroveň, co máme my. S tím, že za dálnice se platí asi tak 600 korun na den. To je docela oblož. Ročně nevím, kolik to je, to jsem nekoukal, ale bude to kolem 200 euro asi tak nějak. Říká se, že Rakousko jsou jenom hory a jezera. Tak uvidíme.
připomíná Ameriku tady to, ty vole. Ale nedělá to se mnou nic. To si děláš, kurva, prdel. To si děláš, prdel. To je tak strašně nádherný. Proč to v Česku nemáme tady to? Proč nemáme v Česku Alpy? Vysvětli mi, proč nemáme něco tak nádhernýho? Stačí jet o 200 km 300 dál. To je tak nádherný tohleto. Do píči. To je úplně fakt up, jak je to strašně nádherný. To je tak strašně nádherný, já se z toho rozbrečím, ty vole. Kámo, to je tak nádherný. Jsem z toho úplně v hajzlu, ty vole, jsem z toho úplně v hypeu. Nemám ani korunu, ale to je tak nádherný. To je tak strašně krásný tady to. To je taková nádhera. Tady i kdyby si byl bezdomovec, tak ti to musí být jedno. Tady i kdyby ti chcelo na hlavu, tak ti to musí být jedno. Podívej se na ty lesy nádherný. Lesy v Alpách, v horách. To je tak strašně moc nádherný, že mě to hlava nepobírá tady to. Mě to hlava nebere, absolutně, já to nezvládám. Moje mozková kapacita je moc nízká na to, abych to pobíral tady to všechno. Mně přijde, že žijem v nějakém snu občas. Auto, který, vole, stávkuje a hází se do nouzového režimu, tak pak ti, vole, ujede 150 km na jeden zátah. Jedu tady 150 po rakouské dálnici bez dálniční známky, všechno úplně ready. Rozumíš? To prostě nevymyslíš, ty vole. To je přepal jak svině tady to. To je takovej přepal, že to jsi neviděl nikdy. To je kráva, ta včela, ona vlezla tady do toho někam za to, ty vole, doufám, že mě nepíchne, ty vole. Ona až ucítí závan větru, tak snad vypadne, ty vole. To je úplně směšný, jak je to tady strašně nádherný. To je tak strašně nádherný, že to jsem nikdy neviděl tady to. Když jsem byl teda v Alpách v německých, ty mě nějak jako neoslovili. Říkají, že nejlepší Alpy jsou v Rakousku, ve Švýcarsku a ve Francii. Možná i v Itálii taky ještě. Ale to je hrozná bomba. Teď jsem na nějaký random přehradě. Strašně nádherný. Celý svět na dlani. Nikde ani živáčka. To je na tom nejvtipnější. Šílený. To je tak krásně, strašně šílený, že to není možný ani. Mně se motá úplně hlava z té vejšky, ale whatever. To je šílenství tady to. Ty kámo, to je výška, kde byl tady dolů, ty vole, úplně z toho mrazí v zádech. Jo, život je super, život je super. Úplně se mi motá hlava z té výšky, ale to je jedno. Co pro vás nedělám, vidíte to, co pro vás dělám, ty vole. Všechno, co já tady natáčím za videa,
A vy mi pak píšete nenávistný komentáře. Neříkám o YouTube, ale na Instagram mi píšete sračky. Na TikTok mi píšete píčoviny totální, kolikrát. Já se tady obětuju, ty vole, a co z toho mám? Akorát hate klub. Ale whatever, za tohle to stojí. Celý svět na dlaní. Stejně musím dát nějakou meditaci nebo co. Kam se hrabe Lipno a kam se hrabe Grand Canyon, ty vole. Kam se hrabe Amerika s Českem tady na to. Stačí jet o 300 km na jejich víc a to je směšný normálně, to je normálně směšný. To je nádhera. Nádhera! Úplně se mi tady udělalo dobře. To je krása. Vítejte v Rakousku. Nádhera. Nádhera. Ještě to mám asi 120 km do cíle, tak budu věřit a pevně doufat, že moje auto to dá. Teďko mi zase pro změnu ta kontrolka zmizla úplně. Takže bomba. Tam tě dostane pozitivní myšlení. Ono musíš jít na dno, aby ses dostal na vrchol, no, jinak to nevidím, hele. Jinak to nevidím. Teď tak děsivý, ale to je šílený úplně. Má tak 70 metrů aspoň. Šílený. Přesah 902 metrů. Kraftwerk Selk. Das Verbund Kraftwerk Selk ist ein Speicherkraftwerk und östlich der Ortschaft Stein in der Gemeinde Groß-Selk in der Steiermark gelegen. Takhle vypadá svoboda. Tohle je svoboda, můj příteli. Přesně takhle vypadá svoboda. Dělat si co chci, co chceš, kdy chci, kdy chceš. A nezajímá tě názor ostatních. Nezajímá tě, co si ostatní myslej. Tak jsem zatím jenom asi 1600 metrů nad mořem, tak to je jako Sněžka a dojedeš tam autem. To je beautiful jak svině, ty vole. Tam někde, vole, takhle až takhle nahoru je, kámo, cesta, takže to je kolem 2 kilometrů. Ty píčo, to je přepal. Tady, kámo, také přesně mít barák, úplně od daleko od všech lidí, vole, a máš v píči totálně. To je extremismus. Děkuji Matce Zemi. Děkuji Matce Zemi za toto stvoření. Jo, to je nádhera. To je bomba jak svině. Jsi tak vysoko, že se normálně dotkneš mraků, kámo. Doufám, že to auto nikam neodjede, mám tam špatnou ručku. Tamhle týpek vidíš, vole, jak jede nahoře. Takže to je takhle, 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 takhle a takhle a za to až a pak půjde dolů. Takže to je tak 2 kilometrů, kolem 2 kilometrů. Tady píšou, že jdeš 2,5 hodiny na ten denek. Ten denek bude tamhle to nahoře, takže pěšky bys tam šel 2 hodiny. A potom jsi tam za 10 minut. Tady tu takhle. Hustý, to je kurva hustý. Dávej like a subscribe pro neomezenýho, vole, cestovatele. Cestuju, i když nemám prachy. Naučte se to ode mě. Naučím vás to klidně, jak cestovat bez peněz, ty vole. Stačí ti, vole, 2 litry na benzín, hele. 2 litry na benzín, Fabie za 30 000 a můžeš mazat kamkoliv po Evropě, hochu můj. Jenom se toho nesmíš tolik bát. I kdybys měl spát v autě, jako co, vole, no, kurva. Kdo chce, si najde cestu, kdo nechce, si najde výmluvy. Je to úplně jednoduchý, hochu můj.
Guten Morgen, všechno je v pořádku. Alles ist in richtig und alles ist in Ordnung. Guten Morgen, do prdele, všichni běžte. Mně stačí trochu lesa a trochu řeky ke štěstí. Teď dotýkám mraků. Tam bych chtěl kámo vylízt až nahoru. A poslat tam tu GoPro kameru takhle dolů. Jsem se zbláznil, asi už mi z těch hor jebe. To je řídký vzduch, tak mi z toho mrdá na hlavu. No jo no. Let's continue, let's go further. Pokračujeme v cestě. Tak tady píšou Alm Spezialeten Milch, takže tam mají speciální mlíko z těchto hor. Most, šnaps, honig. Mají tady dobrý med, mají tady dobré máslo, mají tady dobrý sýr. Hihihi, slyšíš cinkat ty kravičky, to je bomba. Já jsem Newbie Streams a sleduješ cestování na low budget, bro. Bez peněz do Alp nelez, by ti řekli. Ale já mám v píči a stejně tam lezu. Pokračujeme v cestě. Alpský trip. Ono jet nahoru, to jsou samý hrádky, prdelky a hry, vole, srandičky a šprťouchlata a podobný, ale ono, když jdeš dolů, tak to moc vtipný není, že jo? To vody bez brzdy jak hovno. Já mám brzdy docela na píču. Tak Bůh se mnou, ty vole. Bůh se mnou! To je kurva unreal tady to. Já se nebojím cesty nahoru, já se bojím cesty dolů, vole, to budou muset tak 20, ty vole, ještě že není zima, ty vole. Podívej se na ty zákruty. Jak by řekli naši slovenští bratia, ty vole. Kam šum na to, to je úplně kam do mraků. Woohoo! Tohle je život, co jsem si vždycky přál, a ne ten shit, co jsem měl doteď. To je ono. Povstávám z popela a ze dne jako Fénix, kurva. Klikedu. Ale vidíš, už to nesvítí, kámo, to je prostě zázrak. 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 Vůbec sranda, ty vole, až pojedu dolů. Tam má vyhazuju mozek z okna, ty vole, až pojedu dolů. Hele, už jsem nad mrakama. To je noise jak svině. Noise. To vidíš, vole, že týpci jedou tak 20 dolů, ty vole. Jedeš 20, držíš nohu na brzdě a mažeš, ty vole. Ti říká, mě ta zlatá česká Fabie doveze úplně všude, hele, už jsem 1738. No vole, tady kámo, kdyby byla zima, tak tady ti nepomůžou ani řetězy. Ty píčo, ty vole, ty mraky tady, what the fuck. To jsem neviděl ani v Americe tady to, ty vole, to jsme byli ve 3 kilometrech. Tomu nerozumím moc teda. I don't understand this shit quite well, however, it's alrighty. Musím jít na jedničku, ty vole, abych to ujel. Ta 1.2 už se jí nechce moc, už se jí moc nechce táhnout. Na 2 to jede málo a na 1 moc, no tak co mám dělat, kurva? Co mám kurva dělat? No, takže tohle je tak 2,5 kilometru. Tenhle vrchol. A jedu kolem 2 kilometrů. Teď jsem už určitě 1800 metrů. A pak budeme klesat, takže někdy teďko začneme klesat podle mě. Do prdele, vole. A já se tady podívám, co tady je. No, když už jsme tady, to je once a lifetime, vole, fucking příležitost. Bitte hier langsam fahren. Tady to je nějaký pík tohohle vrcholu.
Jo. Archeologiště fundiam zdol k posu. Jo, mají si postavím stán a mažu domů, ty vole, mažu zpátky do Česka. A já dělám si prdel. Já jsem vyjel tady ze Sankt Nikolaj. Teď jsme, to říkám, vole, to má 2,5 kilometru. Tady ten vrcholek, to je tamhle někde. Přemýšlím to, jestli bych si to tam vyšlápnul, ale seru na to. Tady se jsi tak vysoko, že se mě dotýkáš mraků. No, never mind. A Hochfilzstelle je 2,7, jo. No, tak to bude tam někde takhle. Tady někde to je 2,7. Tak to make sense. Tohle je 2,7. Tohle je 2,5 asi. 2500 metrů. A já jsem kurva kde? Kde jsem kurva? Já to nevidím, ale vždycky tady máš nějakou značku, že seasoned here, ne? Muzeum Schloss, zámek, to je tady to asi teda. Nevím. Nevím, kámo. Ale jsem fakt vysoko. Sedím vysoko, piju pomalu. Jo, dám si tady, vole, pomalu. Ta moje Fabie nezvládne, to mě vysvětli, ty vole. Hornfeldspitze, to tady to má 2,7. Tady to asi. To je zajímavý, no. Si myslím, že už moc stoupat nebudu, že už budu spíš klesat. Proto jsem to tady natočil tyhle videa. Jasně, to je důležitý, vole, ona jde to vnitřít, jo, nebo co? Aha. Prostě. Napíšu 7.7.2025 napíšu byl jsem zde Dominik New B Streams. Napíšu to ještě v němčině. Ich war hier. Ještě v angličtině. I was here. Nesmíte se mi za to, že nemám psát, vole, kurva. Takové srdíčko. Ještě křížek. Řekneš, Otče náš, jež jsi na nebesích, nech přijde jméno tvé a království tvé a bla bla bla, amen. Nedělám si z toho prdel, jenom prostě jsem zapomněl, jak se to říká. Já nejsem jako věřící, já si beru z nějaký víry všechno to, co potřebuju, z každý víry, takže já uznávám buddhismus, hinduismus, křesťanství, všechno. Nejsem prostě debil.
Byl jsem zde, Dominik. Newbie Streams, you are here, I was here. Ještě tady napíšu Česko. Čechien. Čechia. CZ, vole. Tak, nech nám náš Pán Bůh pomáhá. Pán Bůh, který je v každém pána, tady v srdci a tady v mozku. Je zima jak prase, fouká tady, já mám jenom mikino na sobě. Pokořil svůj nejvyšší bod, na kterým jsem byl 1790 metrů. Tady už řídkej vzduch, no, už se tady blbě dejchá. Kouká tady jak prase, ale ještě to jde. Kdybych měl víc času, tak si tady zajdu na ten vrcholek. Takže pokračujeme v jízdě. No, takže můj odhad byl správný, teďka už budeme jenom klesat dolů. Šet kurva pomalu, protože vole, tady nejsou žádný svodidla, nic. Že já moc brzdit nebudu, já pojedu fakt pomalu. Pojedu třeba 20-30 z toho kopce. Vidíš, vole? Pustil jsem brzdu a jak mě to kámo hodilo, hned na 40. Hned na 50, takže tady prostě odjebeš brzdy jak hovno. Bůh se mnou, ty vole, dneska, teďka. Protože já mám, vole, docela špatný destičky. Trošku jsem to nedomyslel, jako vždycky, a no, ono to nějak dopadne, když tak se sejdem tamhle, vole, někde dole, no, na sračku. No, na onom světě. Ne, to bude dobrý, věřím v to. Ale ty krávy tady na cestě hovno. Já si jdu pohladit krávu, kámo, protože to jsem ještě neviděl, vole, takhle krávu, kámo, zblízka. Já jdu tady vytrolit krávy. Tak co, kravičky? Nepokoušete mě, jak na mě čumí. Já bych vám něco dal, ale nic nemám. To jsem, kámo, neviděl hodně dlouho, aby se takhle pásly krávy uprostřed Alp. No, chceš něco dát? Ať něco dám, neboj se. A nic nemám, vole, hlavně mě nekopej. To je hustý. Krávy nejsou zvědaví tady na ten shit. Už to tak cute. Už to tak cute. To kopne za chvíli ta kráva, ty vole, nezabije. Bych vám něco dal, ale já nic nemám. Prostě nemám rád jenom trávu. Tak nic neudělám, kámo. Když jsi mě zabila, ty vole, tím kopitem, prosím tě, co já bych si z tebe bral, ty vole. Kameru? Má v píči totálně. A je to hezký. Takhle naživo kravku vidět. Jak se máš, kámo? Bigec, vole. Dobrý, alles good. Kráva řekla, na tenhle shit nejsem ready. Stávat mi, kámoš. Dobrý. Tak nic neudělám, vole. Co bych z toho měl?
Co bych z toho měl, kámo? Stejků je všude dostatek v krámě, vole. Tady nádherný, strašný, krásný. Už mě jdou zbít, vole. Dominik s krávama. Sranda. Pamatuj si. Kráva je kámoš, ne žrádlo. Krávičky krásné. Tak čau. Ahoj. A mažu zase o pár stop dál. Mě zajímá, co znamená ty čísla tady. AT, to je Rakousko, to je jasný, 10, to jsou nějaký asi značky nebo co, odkud pochází a tak. Tak čau, brácho. Ahoj. To je strašně cute, tak tady leží na té silnici. Tam je totálně v píči. Já chci být v příštím životě kráva. Nechci být člověk, chci být pták nebo kráva. A mít v prdeli totálně všechno. Musíš jet fakt celou cestu 30, ty vole. Jinak vole, sletíš někam do prdele do lesa. Tady nejsou ani svodidla, nic a to už ti nepomůže ani pán Bůh, když letíš, ty vole. To už ti nepomůže ani nikdo, ty vole, ani fakt, ty vole, ani fláterník, ani kněz ti nepomůže, ty vole. Jsou to jako svodidla občas, ale to nemůžeš spolíhat, že jo, nesmíš jet více jak 40 podle mýho, v zimě, vole, tak 10, ty vole, z toho kopce. Já naštěstí to tady mají udělat nějak inteligentně. Jo, je to dobrý takhle po Alpách jezdit, je to super. Je to hodně cool. Je to hodně cool. Naštěstí to jako nebyla velká elevace, takže dobrý. Jsem skoro dole. No, už jsem skoro tam, ještě asi 20 km. A to teda stávkuje, tak ho nechám odpočinout tamhle někde chvíli a pojedu dál. Snad tam dojedu, ty vole, teď bude zase elevace dolů. Teď jsem měl elevaci asi 1900 metrů nad mořem sem, něco takového. Hrůza. Ale to je krásný, strašně nádherný to tady je v tom Rakousku. Hustý tady v zimě lyžovat. Nádhera. To je hustý, jak je to jezero čistý, ne? To je masakr.
protože jsem 2 kilometry nad mořem, to je docela teplý, ty vole. To je docela teplý. Nic, já jdu zpátky k autu. Jdu pokračovat. Snad tam dojedu ještě dneska, ty vole, protože už je asi 10 hodin, asi 600 kilometrů. Takže rychlej update a pokračuju dál. Ty krávo, tady je 23% přesah. To je rachotno, to je strašně moc, ty vole. Tady to místo je dědictví UNESCO zapsaný. Zajímavý. Fakt je v tom Rakousku není zase nic jiného než hory, ty vole. Hory a jezera. Tady to mi prostě dělá celou dobu, prostě mi to padá do nouzového režimu furt, ty vole, to nechápu, ty vole. Nechápu, fakt to nedávám už, ty vole. Kam asi 10 km před cílem mi to začalo dělat, ty vole. No ale už jsem u toho, takhle nějak to tady vypadá. Ještě asi 3 km 2. Takže tady někde tam přede mnou, já si jdu udělat nějaký věci tady do auta, ať nevypadám jako plný čurák a jdu na to. Tak tady teďka pracuju na rakouských Alpách, nedaleko od slovinských hranic. Takže to se bude výletovat. Tady jsem dostal klíč. To není žádný kucloch, vole, počkej kámo, to je normální byt pro normální lidi. Žádná špína, žádná šmucka. Jsem tam teda na tom bytě s Italem, takže budu dostávat zadarmo kurzy italštiny, ale nejsme spolu na pokoji, což je důležitý. Což je důležitý. Alpské středisko. Jak okno do duše. Tam budu chodit nahoru na výlety. Tak, vítám vás u Dominika doma. Začneme tady kuchyní. Jo, podívej se na ten výhled, ty pičo. Obývák, balkónek. Tam stojí moje Fobia, která mě dovezla, díky brácho. Kdybys byl holka, ošukám tě. Pardon. To je výhled, kámo, jak prase tady. To je unreal po těch všech svinstech, co jsem si prošel. Konečně se mi začalo dařit. Konečně po tom všem svinstvu. Tady mám pokoj. Ještě jsem se tady teda nezabydlel. To je prostě výhled, ty vole. To je jak do Narnie výhled prostě, kámo. Nepotřebuješ nic, neutratíš ani korunu za jídlo, ani korunu za bydlení, rozumíš? Můžeš jenom šetřit prachy. Vydělávat sám na sebe, žádný shit. Tady teda má pokoj von, tam líst nebudu. Tady nějaký kumbál na nějaký věci. Jo, hajzlu, jak jinak. Jo, bomba prostě tady. Co víc, kámo, chceš, jako víš co? Co víc jako chceš, kámo? Výhled tak do pohádky, ty vole. Vana, normálně, kámo, můžeš tady relaxovat, máš tady pračku, všechno, víš co? Žádný shit, co by si chtěl ještě, Dominiku, ty vole? Tohle je totální terno, to ať mi každý vykouří třeba, ty vole. Jestli tady teda není Wi-Fi, ale tak to mě nějak nesere, jakoby. To fakt je poslední, co mě trápí, ty vole, Wi-Fi. Takže já se jdu zabydlovat a asi dlouho mě neuslyšíte, no. Konečně po tom všem svinstvu můžu říct, že jsem spokojený s nějakou prací, rozumíš? Minimálně s tím bytem. Ty lidi, kámo, jsou taky normální, hned mě pohostili, vole, hned mi tady namrdali, vole, asi 3 litry vody mi tady dali, džusy nějaký, jo, nějaký, vole, pár až šokolád, vole. Jo, dostal jsem, kámo, steak za 40 euro, vole, dostal jsem tatarák za dalších 30 euro, to mě ani neviděli, kámo, ani jsem pořádně se mnou neseznámili, ani se mě neptali, hned mi to začali dávat.
Jo, rozumíš, řekli, kdykoliv budeš cokoliv potřebovat, víš co. Do práce to mám literally támhle, ty vole. Co chceš víc, kámo, nemůžeš zaspat v životě do práce, ty vole. Těžká bomba, těžká. Takže dávej like a subscribe.